Tak, dobrý den, ahoj. Já jsem Honza Tichý a dneska tady budu něco říkat takový jako přehledově o tom, co nás čeká a nemine a co se nám stane nejpozději 1. ledna 2022 a to, že přijdeme o spoustu dat ve webové analytice. Budeme si říkat, proč se to stalo, budeme si trošku říkat, co s tím dělat a jak k tomu přistoupit a to je vlastně tak jako všechno. No. Co se týká toho, co se vlastně teďka děje a co se mění, tak mění se legislativa, která bude účinná od 1. ledna. A tady je dobrý si jenom říct nějaký hrozně rychlej, řekněme, kontext historický, proč vlastně se dějou věci, které se dějou. Celý to vlastně souvisí trošku s nějakou evropskou harmonizací kolem ochrany osobních údajů, ale jenom trošku. Vy víte, že nějak 4 roky dozadu, 5 let dozadu, 2017, 18, byla taková ta velká jako panika kolem GDPR, což je evropský nařízení, který prostě začalo platit a to nějakým způsobem sjednocuje a harmonizuje, jak se v Evropě má pracovat s osobními údaji. Tady ta panika byla trošku zbytečná, už jenom z toho důvodu, že vlastně skoro nic jako novýho nepřinesla. Vlastně GDPR jediné, co udělalo, že harmonizovalo jednotlivý lokální zákony na ochranu osobních údajů, který stejně existovaly i předtím, takže prostě jenom to nahradilo náš místní zákon nějakou evropskou harmonizací. Praktické důsledky, dopady tam nejsou skoro žádný, že by se něco zásadně změnilo, ale panika byla velká hlavně kvůli tomu, že všichni tam viděli ty mega obrovské pokuty, které jsou samozřejmě psané prostě jako na míru na Facebook a tak dále, tak si všichni říkali, ježišmarja, teď nás to všechny zrujnuje, když nebude mít na webu nějakou lištičku nebo tak, což je samozřejmě úplná blbost. Každopádně ta GDPR, co se týká práce s cookies, co se týká práce s osobními údaji, tak upřímně toho zase až tak moc nezměnilo, protože vlastně už i z doby předtím tady byl nějaký zákon o elektronických komunikacích, což byla jenom nějaká místní převzatá implementace evropské směrnice o elektronických komunikacích, který se mimochodem tehdy říkalo e-privacy, což je trošku vtipná záležitost vzhledem tomu, že potom přišlo diskuze o nařízení e-privacy, což je něco úplně jiného. Takže ta směrnice o elektronických komunikacích, která vlastně třeba, když se bavíme fakt jako o obměření webových dát, cookies a tak dále, tak už v té době vlastně upravovala, na co třeba potřebujete explicitní souhlas, na co explicitní souhlas nepotřebujete a tak dále. A v té době, už před tím GDPR, my jsme tady tu směrnici převzali špatně. A vlastně naši zákonodárci ji nepřevzali v úplně jako úplně dobrým znění, kdy vlastně v souvislosti pak s definicí osobní údaje, jak se pak vykreslila z GDPR, z toho vyplývalo, kdyby jsme ji měli dobře, že vlastně nesmíte na webu měřit vůbec nic, co má jakoukoliv vazbu na cookies nebo jakoukoliv jinou informaci v prohlížeči, dokud vám to uživatel neschválí, čili povinný opt-in. Tehdy se s tím jako tak jako nic moc nedělalo, vlastně ta směrnice z tý jako vyplývalo v kombinaci pak s GDPR, teda už to, že byste měli mít explicitní souhlas, což platí do dneška a vždycky to platilo oficiálně, že byste měli mít explicitní souhlas nikoli na analytiku, jakože sbírání do Google Analytics a tak dále, to se furt třeba schovalo pod nějaký oprávněný zájem, kde žádný souhlas mít nepotřebujete, ale že byste měli mít souhlas třeba na remarketing, takže v okamžiku, kdy vy dneska chcete použít remarketing, remarketovat na všechny ostatní lidi v rámci nějakých reklamních systémů a tak dále, tak musíte mít explicitní souhlas uživatele a do té doby, vlastně dokud ho nedostanete, tak ten remarketing nesmíte používat. Vedle toho, ale vedle GDPR, se ještě úplně paralelně probíral nová legislativa e-privacy, která, když to jako řeknu jednodušeně, všechny tady ty tři bublinky přivedly takovou tu nutnost mít nějaký opravdu takový ty hnusný, ošklivý lišty, kůky z GDPR jako takovýho, když jste to jeli jenom v zákonu, v režimu oprávněného zájmu, tak jste museli toho člověka jenom informovat, což je ta většina lišt, který dneska znáte, typu, hele, jenom jsme ti chtěli dát vědět, že o tobě nějaký data sbíráme na zdar bazar. Kdybyste jeli opravdu důsledně podle zákona, tak byste museli už i teďka třeba pro jakýkoliv remarketing tam mít úplně jinou lištu, typu, prosím, odsouhlas nám, že tě smíme špehovat napříč internetem a pronásledovat se během otravujícíma reklamama úplně všude. A ten uživatel by musel říct ano a pak teprve prostě byste směli ho remarketovat.
tady ty lišty, víte, že jsou všechny v opruz, že se úplně míjí účinkem, že prostě jenom jediný, co udělali, že naučili uživatel odklikávat úplně všechno. Za nás analytiky fajn, ale z hlediska nějaký ochrany osobních údajů a nějaký privacy nic moc. Vedle toho proto ve stejnou dobu vznikala iniciativa nebo další nařízení evropský e-privacy, který, když to zase jako shrnu, tak řeší to, že vlastně všechny tady ty souhlasy by se dělali nastavením v prohlížeči nějak. To znamená, že byste vůbec nikde neměli žádný opruzující lišty, nastavili, řekli si nějak v prohlížeči, ano, prosím, souhlasím s tím, aby mě někdo remarketoval, nesouhlasím s tím, aby mě někdo remarketoval a tak dále. Prohlížeč by se vždycky jednou začal se zeptat, jestli ještě furt na tom trváte, ale nikde by vás neprudili žádný lišty. A bohužel jako to e-privacy se neschválilo ve stejnou dobu jako GDPR, neschválilo se do dneška, vždycky jednou za rok, za dva to vybublá, že bychom se o něm mohli jako pobavit, jestli už ho třeba přijmeme nebo nepřijmeme. Teďka zase se jako na chvíli otevřelo, pak se zase uklidí a je možný, že třeba jako další dva, tři roky ještě jako bude leženou pět let nebo deset, nikdo neví. Jo, takže dneska jsme v úplně jako absurdní situaci, kdy vlastně ty na remarketing bychom potřebovali mít souhlas, na který potřebujeme lišty. A vzhledem tomu ale, že to e-privacy je furt ve vzduchu, tak historicky, i když jsme ten remarketing potřebovali mít odsouhlasený, tak náš úřad pro ochranu osobních údajů, který je autoritativním úřadem pro dohled a řešení těch věcí, tak byl takovej jako docela benevolentní a řekl, hele, já vím, že byste na remarketing měli mít jako lišty, ale ono za chvíli přijde to e-privacy, to nemá cenu, abyste na dva roky prostě ty lišty dělali, když prostě ho zase za dva roky budete stahovat. Tak my vám na tom tak úplně jako trvat nebudeme, najdeme tam nějakou jako právní interpretaci dost jako hraniční, že žádný lišty mít nemusíte. A vlastně to je ta situace, která platila do loňského roku. A platila by i letos. To znamená, na remarketing nemusíte mít ani explicitní souhlas a je tam jako opt-out, protože náš úřad řekl, že potom nepůjde. Co se ale stalo, e-privacy se furt se odkládá, to je jedna věc, takže to nějak nevypadá. Druhá věc, že se trošku změnilo vedení úřadu pro ochranu osobních údajů, takže všechno je úplně jinak a letos úřad řekl, jedeme podle zákona, kašleme na nějaký tady ty gentlemanské dohody, od letoška vlastně to už jako platí teď aktuálně, chceme mít remarketing opt-in. Takže kdybyste měli mít letos správně web podle práva, tak remarketingový a jiný takovýhle reklamní kódy, na ty už byste se měli uživatelů ptát a dokud vám to neodsouhlasí, tak nesmíte remarketovat, nesmíte tam dávat žádný remarketingový kódy, žádný targeting a podobně. Pro měření vlastní do Google Analytics ještě pořád můžete, protože to furt spadá do oprávněného zájmu podle GDPR. Akorát, že to se změní, protože my jsme konečně letos opravili tu blbou implementaci té směrnice o elektronických komunikacích. Čili teďka aktuálně od 1.1. je platný a účinný nový zákon nebo nová verze zákona o elektronických komunikacích, která je nadřazená GDPR, protože je to speciální předpis. A ta říká, musíte mít explicitní souhlas na úplně všechno. Kde pracujete s cookinama, nebo s local storagem, nebo úplně s jakýmakoliv informacemi, který máte v prohlížeči. Takže od 1.1. nesmíte třeba typicky měřit do Google Analytics, dokud vám Google uživatel naprosto explicitně neřekne, prosím, měř mě. Zároveň ale neplatí i privacy. To znamená, nemůžete se spolíhat jenom na nastavení uvnitř prohlížeče a musíte se naprosto explicitně viditelně zeptat uživatele, jinými slovy, musíte tam mít ty hnusné lišty. A ty hnusné lišty nemůžou vypadat tak, jako vypadají dneska. To znamená, že jenom chtěli jsme vám dát vědět, že vás měříme, ale opravdu se musíte zeptat, prosím, souhlasíš s tím, aby jsme tím měřili? Ano, ne. Jo? Takže to je vlastně ten aktuální dnešní stav, tak jak to dneska je a co s tím teďka. Protože vlastně chápete, že od 1.1., když tady to budete řešit, tak jako může teoreticky hrozit, že přijdete o celkem dost dat. A opravdu ano, je to tak. Ten opt-in znamená, že fakt do té doby, dokud vám to člověk neodsouhlasí, návštěvník, tak nesmíte, nemůžete měřit, prostě nejde to. A ten člověk kolem vás bublá. A jde o to, že to je, já říkám, že nesmíte měřit, ale právě, že teďka důležité je vyjasnit si, že není pravda, že nesmíte měřit vůbec nic. Vy jenom to, co nesmíte, ten zákon vlastně říká, ten zákon o elektronických komunikacích říká, že nesmíte provázat ty informace z prohlížeče s těma ostatníma datama, které pak zpracováváte. Takže pokud najdete způsob, jak měřit všechny věci, aniž byste potřebovali k tomu cookies, local storage, fingerprint prohlížeče,
cokoliv takového identifikovatelného, tak měřit můžete. A tušíte, jako, že to je docela jako málo, jo, s tím se žádný rozumný informace moc dát nedají. A vlastně jediný dobrý způsob, jak měřit věci, je ten, že se vám ten uživatel přihlásí. A že to prostě navážete jako na jeho uživatelský účet, jako na jeho přihlášení jako takový. Takže to pak nevážete na prohlížeč, ale vážete to na přihlášení. S tím přihlášením většinou spojíte prostě souhlas s nějakým zpracováním osobních údajů, vázaný na existenci uživatelského účtu a tak dále. Jak se to dělá, co s tím? První věc, co je, tak jsou ty lištičky jako takový. Vlastně kolem lištiček se teďka jako vybudoval celý nový obor. Říká se mu consent management platformy. A existují prostě consent management platformy, což jsou systémy. Vy si samozřejmě cookie lištu můžete naprogramovat úplně, jakou chcete. Jo? A většina biznisů si říká, teoreticky to na 2 roky, ono už bude brzo e-privacy, to nemá cenu do toho investovat, tak si radši prostě za pár dolarů měsíčně prostě pronajmeme nějaký OneTrust nebo něco takového a prostě nahodíme si to tam. Takže to je první věc s tím, že i většina, to je důležité vědět, že většina liští, tady těch komerčních lišt to má blbě. Jo, například typicky, když máte lištu, tak vlastně nesmíte tam žádným způsobem prioritizovat a podsouvat uživateli tu správnou volbu. Takže když máte velký tlačítko souhlasím se všema cookies a malý tlačítko nesouhlasím nebo detailní nastavení, jak to je blbě. Všechny tlačítka musí být stejně velký, stejně zelený, stejně svítící. Jinak prostě jako jim něco podsouváte, je to proti zákonu. Když v okamžiku, kdy třeba kliknete na podrobnější nastavení, který cookie chcete být měřený, který nechcete, tak nesmíte uživateli žádný předzaškrtat. Zase, pokud jim to předzaškrtáte, tak jim něco podsouváte, on si to musí všechno zaškrtat explicitně sám, to, co opravdu chce. A tak dále, a tak dále. Těch věcí je docela hodně. Zároveň vlastně ještě tady furt platí obecní ustanovení GDPR, že nesmíte vlastně výhodu toho, že získáváte souhlas se zpracováním nějaký osobní údaje, vázat na nějakou odměnu, na nějakou výhodu. To znamená, že vy nesmíte třeba typicky zablokovat obsah uživatele svého webu do té doby a podmínění tím, že vám dá souhlas s měřením. Protože vlastně děláte jako nepovolené vázání prostě podmínky na zpracování osobních údajů. Takže musí ten váš web být plně naprosto nepodmíněně přístupný, čitelný, dostupný, i když vám nedá souhlas se směřením. Takže jak víte, jako bude vás tady prudit lištička do té doby, dokud nám nedáte schválení, tak jako je špatně. Jo? Tak, to je jako první věc, čistě jako implementační záležitost. Samozřejmě první jedna věc je, co vám ty lišty odkliknou, naklikají. Druhá věc je, když už tu informaci máte, jestli už to souhlasí, nesouhlasí, co s tím se dá dál dělat. Tak první nejhorší věc, co můžete udělat, je, že úplně zakážete měření. Že prostě jenom ty lištičky, které tam máte, nebo ty měřící kódy, které tam máte, tak řeknete, nebudeme je vůbec vkládat do webu. To je sice jako fajn, ale to, co chci říct, je, že tím přeci jenom o něco přicházíte. Protože minimálně teďka Google Analytics 4, Google Tag Manager, Google Ads a budou přibývat další měřící systémy, umožňují vjet v nějakým režimu, kterým se říká consent mode. A consent mode znamená to, že využívají toho, že vlastně ten zákon vám nezakazuje měřit. Zákon vám jenom zakazuje vytvořit si tu vazbu mezi tou cookinou a tím měřením. Takže když vám přijde člověk, který vám nedá souhlas, tak vy furt ještě pořád tu Google Analytics třeba měřící kód spustíte, jenom mu dovnitř dáte informaci skrz ten consent mod typu, hele, tady ten člověk si nepřeje být měřen. V termínech jako jako ve významu toho zákona. A ty Google Analytics ale si stejně toho člověka změřejí, pošlou si v tam informaci, tady někdo teďka přišel, zobrazil si tu stránku, je to nějaká konverze, je to něco, je to člověk, který má Firefox, je to člověk, který přišel z Prahy, ale nepropíčou tam žádný vazby s cookies. Prostě splnějí plně zákon, změří si všechno, co smějí, jediný, co tam nedá, je vazba na tu cookinu. Čili vy sice nevíte, jaký uživatel to je, z jakého prohlížeče, nemůžete tady jednotlivý třeba page view, to uživatel vázat dohromady do timelineu ve výsledcích. Takže ty data jsou pro nějakou sofistikovanější analýzu, pro analýzy cest uživatelů webem, pro analýzu nějakých třeba jako výkonnosti marketingu, tak jsou nepoužitelný. Ale co je hrozně dobrý, že díky tomu, když tam máte takhle jako ty poloprázdný jednotlivý hity, tak víte, jak je velká ta skupina těch lidí, co si nepřeje být měřena. Takže vy máte tady polovinu lidí, kterých vám souhlasí s měřením, pro ty nazbíráte úplně všechny detaily,
kde chodili, co to je za lidi a tak dále. A pak máte druhou polovinu, kde máte takové ty náhodné bublinky a tam máte prostě jako, víte, kolik jich je, víte, kolik tam bylo těch hitů a plus u každého z nich víte nějaké charakteristiky, ze kterého města přišel, jaký bohužel prohlížeč a podobně. A tady to je hrozně dobrý, protože těm systémům to umožňuje, když víte, jak je velká ta díra a jaký má základní charakteristiky, tak vzít ty známý data, vytvořit na tom nějaký datový model a dopočítat ty chybějící ukazatele. A tohle je něco, co už dneska začínají dělat Google Ads, co brzo budou umět Google Analytics 4, co se budou učit další měřící nástroje. Čili základní vlastně implementace je, ne že jako nevložím tam žádný měření, ale prostě využívám consent mode a nechám ty systémy, ať si tím datovým modelem překryjou tu díru. Jo, a ve skutečnosti to, co je důležité, musíte se opravdu rozloučit dneska se světem, který vlastně stavil na úplně změřených datech. Jo, Google tomu říká observed data. A vlastně to, co nás teďka čeká, je statistika založená na modelovaných datech. To znamená odhady přibližný, nejlepší možný odhad, který jsme prostě domodelovali z toho mála, co tady víme, přes tu díru. A protože ve skutečnosti máte dvě možnosti. Buď to si řeknete, OK, budu pracovat s odhadnutýma datama, a nebo druhá možnost je, že teda budete měřit jenom to, co máte, takže budete mít poloviční čísla třeba, nebo třetinový čísla, nebo dvoutřetinový čísla. A navíc ještě ani nebudete vědět vlastně, jak velký jsou, jak velká je ta díra. Jo, takže tohle je ten základní přístup vlastně a říkám, to modelování dat postupně, ty reklamní systémy, analytické systémy tam nějak přidávají. Google Analytics 4 jsou první takovou vlaštovkou, ještě to dneska neumějí, budou začínat od nějakých třeba konverzních dát, postupně to přidávat i na nějaký behaviorální data, možná někdy v budoucnu, ale tohle je ta cesta, tudy to takhle vede. První věc je ta legislativa. Druhá věc, která jako nás dlouhodobě trápí čím dál tím víc, tak jsou jako mimo legislativní změny, zejména to, co nám tam jako hází pod nohy prohlížeče jako takový. Jo? Různý ITPčka od Safari a privacy sandboxy Google a tak dále, kdy prostě prohlížeče sami o sobě, protože mají rádi své uživatele, tak jim jdou prostě jako naproti a snaží se různými způsoby omezovat životnost cookies, dosah cookies, platnost jejich a tak dále. Takže dneska je čím dál tím složitější, třeba vůbec, i když dostanete legálně v liště ten souhlas s tím remarketingem, tak je fajn, že ten souhlas máte, ale dost často vám tu remarketingovou cookie ten prohlížeč stejně zlikviduje a vyhodí. Takže vlastně je to skoro úplně stejně nakonec boost. A jsou zase nějaký způsoby, jakýma se dá vlastně tohle řešit, typicky třeba tak, že vlastně neremarketujete úplně konkrétní lidi na konkrétní cookie, ale víte obecně, že tady ten člověk, nemáte tam tu cookie toho webu a tu vazbu, a víte, že tady ten člověk třeba vykazuje obecně nějaký základní prostě jako charakteristiky, že chodí po nějakých webech, takže vlastně remarketujete jakoby skupiny lidí, nějaký segmenty, nějaký publika, audience, který jsou si nějak podobný, ale ne konkrétní typy lidí. Takže vy vlastně nevíte třeba, jestli ten člověk na tom vašem webu byl nebo nebyl, ale že má nějakou charakteristiku podobnou jako lidi, co na váš web chodí, tak ho chcete prostě taky třeba zacílit. Jo. A podstatou, nebo hlavní vlastně řešení tady těch klacků pod nohy, který se fakt týkají hlavně cookie třetí stran všech reklamních, tak je vyhnout se cookie třetím stran, cookie třetích strany. Jo, to znamená jít opravdu co nejvíc to jde vlastně na úroveň first party cookies, těch vlastních cookies, který patří tomu vlastnímu webu jako takovému. A tady jsou různé jako způsoby, co s tím dělat, ale v zásadě všechno je to o tom, že veškerý měření se sbírá a řeší vyloženě na vaší doméně. Jo, takže máte třeba jako server side Google Tag Manager dneska, který vlastně umí vlastně sbírat všechny data jménem vaší domény pod vaší cookie, takže se to jako netváří navenek, že by to posílalo ty data někam pryč k nějakému ošklivému Google, ale chodí to jakoby vašemu webu. A vy si to zadem z toho serveru posíláte teprve do těch jednotlivých reklamních systémů. To samý vlastně je dneska třeba measurement protokol v Google Analytics, to samý jako alternativa je dneska Facebook Conversions API pro Facebook. Jo? Jsou to všechno vlastně způsoby, jak si posíláte data, prostě ty first party data zadem ze svého vlastního webu, aniž byste museli to posílat jako venku viditelně těm třetím stranám a vázali to nějak na cookie třetí strany. Samozřejmě jako není to jedna ku jedný, jo? Není to jako 100% náhrada. Vždycky jako to, co nás rozhodně čeká, tak jsou prostě jako ztráty funkčnosti, ztráty dosahu, ztráty přesnosti, zásahu. Ale
hold jako snažíme se jako klíčkovat mezi tím, jak to jde. A za mě je to samozřejmě naprosto v pořádku, jo, protože prostě ta divoká džungle, prostě divoký západ, co tady byl, kdy prostě se úplně totálně kašlo na to, na nějaký jako právo uživatelů rozhodnout si, co chci dělat s jejich datama, tak jako byla neudržitelná, byla špatně. To, že nám to jako marketákům a datařům dělá nějaký problémy, to je jako asi smutný příběh, ale musíme se s tím nějak poprat. Když se pak bavíme o tom měření na straně serveru, tak vlastně celkově obrovský odklon, a to je vlastně hlavní směr teďka webové analytiky, nebo jakýkoliv analytiky, které je, tak je od těch webových dat, těch third party dat, k něčemu, čemu se říká first party data. To znamená data, které vy sami máte u sebe nazbírané o těch jednotlivých uživatelích. To znamená třeba typicky, to znamená, že bude čím dál tím víc větší tlak, hrozně silná motivace na to, aby všichni vaši návštěvníci, uživatelé se k vám čím dál tím víc přihlašovali. Jo, a když k vám někdo přijde, tak prostě ne samozřejmě, že jim zablokujete, nesmíte si na našem webu nakoupit nebo prohlížet, dokud se k nám u nás nepřihlásíte. To funguje asi jak jako třem webům prostě v republice, že jo. Jo, třeba Bonami tady to mělo, já nevím, jestli si pamatujete začátek Bonami, dlouhý roky Bonami fungovalo tak, že nejdřív se u nás přihlašte, dejte nám mail a pak vám teprve ukážeme, co tady máme v nabídce. Jim to fungovalo úplně skvěle, oni nazbírali brutálně velkou databázi, brutálně moc velký množství first party dat, ale jakýkoliv jiný e-shop samozřejmě na tomhle skončí. Ale prostě máte možnost jako nabízet záminky a vlastně nějaký bonusy, které jsou jako nativně přirozeně vázané na to přihlášení a bez toho přihlášení to jako moc nedává smysl. Jo? Já nevím, už a to jako nemusí být ani úplně nový funkce. Jo? Třeba principálně třeba rohlík.cz, jo? Typicky, nevím, máte účet na rohlíku.cz, nakupovali jste tam někdy anonymně, to nemá smysl, že jo? Jako, ale je to jako nějak jako přirozený, jako že nějaký anonymní nakupování na rohlíku, když mám jako aplikaci mobilní, to přece jako, ale je to jenom prostě proto, že celý rohlík je postavený tak, že všechny time sloty, doručování, všechno, co s tím souvisí, tak prostě vyžaduje to přihlášení a je to jako podstata celého toho biznisu, jo. Najednou rohlík je úplně v pohodě, protože má hromadu first party dat třeba, se kterýma může nějakým způsobem pracovat. Obecně potom, vlastně, když máte ty first party data, tak se tady bavíme o nějakých analytických nástrojích, kterým se zase jako moderně říká customer management platforms, což je vlastně něco víc než jenom nějaký CRMko nebo ERPčko. Customer management platforms jsou prostě platformy, které zpracovají tady ty registrovaný uživatele, first party data, profilují si ty jednotlivý uživatele a na základě toho něco dělají. Personalizují prostě web, personalizují komunikaci, predikují nějaké chování uživatelů a tak dále, ale pracují právě s těma first party data. Takže znáte určitě všechny možný, já nevím, Exponej, Samby, Perzu, já nevím co všechno. To jsou přesně typicky customer management platformy, které prostě jsou spostřívané na tom, že schromažďují na jedno místo do toho uživatelského profilu hrozně moc dat o jednotlivých uživatelích, nějakým způsobem si to profilují a snaží se s tím nějakým způsobem pracovat. Takže to je jedna ze základních cest, jak prostě se vyhnout prostě těm hrozným jako ztrátám a hrůzám, který nás čekají prostě tím, že nebudeme mít third party data a cookie třetí strany. Já vlastně jediný, co jsem chtěl ještě tady teďka na závěr, pojďme, když tak se můžeme se chvíli bavit, co jsem chtěl říct, že teďka za týden nebo za dva máme třeba konferenci, tohle, co já jsem vám tady řekl, během 20 minut nebo tak se tam bude řešit velice detailně celý den, tak kdyby vás to zajímalo, tak na to koukněte. Spíš jako je to jako relevantní tady té přednášce, než že bych to potřeboval prodat, protože jsem teďka před chvílí koukal, je tam poslední 20 lístků, no. Takže spíš to jako tak zmiňuji na okraj, plus ještě máme nějaké i školení třeba ke Google Analytics 4, kde prostě řešíme tyhle ty věci, tak to vám může třeba být taky nějak na webu GA4.cz ku prospěchu a to je asi všechno, co jsem takhle chtěl říct, no. Každopádně, jestli máte nějaké jako data, no, otázky, no, pojďme, máme čas ještě chvíli. To je úplně to samý, že jo. Hotjar vlastně všechny ty věci, co nahrává, tak vlastně, takhle. Když to je, to je jako pěkný, jo, když je to heatmapa ve smyslu jedné konkrétní stránky, to znamená třeba, on nemá jenom heatmapy, on má nahrávání, chování na webu, kde ten člověk jezdí myší a kde kliká, kterýma stránkama chodí. Tady když je to uvnitř jedný jediný konkrétní stránky, tak na to paradoxně vlastně jako žádný souhlas nepotřebuju, protože tam právě nepotřebuju žádný cookie,
jo? A neběhají tam vůbec žádný osobní údaje, vůbec žádný. A vlastně všechno, co jede, tak je v rámci té jedné page view. V okamžiku, kdy začnou potřebovat provazovat data napříč jednotlivýma page views, to znamená potřebuji už to svázat s nějakým prohlížečem, tak už by potřebovali explicitní souhlas, jinak o mě nesmí ty data sbírat. A teďka je otázka, vlastně, čemu já říkám pak jako osobní údaj. Jedna věc je zákon o elektronických komunikacích, který říká, nesmím to vázat na nic, co je v prohlížeči. A co nevím bez prohlížeče, jakoby bez informací v prohlížečích, což je tady třeba v pohodě. V okamžiku, kdybych měl třeba jako Hotjar má nějaký prostě trackování napříč formulářem a třeba, tak v ten okamžik už jako to může být problém. To, co vlastně bez souhlasu, o co v Hotjaru přijdu, tak je to, že vlastně Hotjar mi třeba umožňuje ty jednotlivý reporty segmentovat podle nějakého dalšího chování uživatele. Ukaž mi jich. Jak se tady ten člověk choval na tady té stránce, kdy jenom pro ty lidi, kteří pak tamhle dokončili objednávku. Tohle, když už chci provázat, tak už to musím provázat skrz kukinu, takže proto už potřebuji souhlas, a bez toho souhlasu tohle nebude fungovat. Jo, ale pak je tam obecní GDPR a obecní GDPR říká, že vlastně musí mít, když to řeknu jako souhlas na, když nemá oprávněný zájem, což to jako tady skoro nikde není, na jakýkoliv osobní údaj. Takže pokud Hotjar mi tam skenuje, že mi dělá nahrávky obrazovky, což taky dělá, a skenuje mi tam prostě jako kontaktní formulář, tak ten okamžik jako bych jako měl mít explicitní souhlas, protože tam už jako fakt jedou naprosto natvrdo osobní údaje. No. Přes to ještě jednou. Přihlášení přes Apple. Jestli má vliv na co? Na sběr dat, je to úplně jedno, jestli jsem přihlášený nebo nejsem přihlášený přes Apple, tak když jako, předpokládám v nějaký obecný Appleový databa, aplikaci třeba, co mám v mobilu, v iPhoneu třeba, jako provozatelní aplikace. No. Jo, je to úplně jedno, to je jenom technikálie, jak se přihlásím nebo nepřihlásím. A samozřejmě u mě v aplikaci, když se přihlásím přes Apple ID, tak se mi to pak jako nabinduje na nějaký moje interní user ID, takže to je jenom jako způsob přihlášení, který nemění žádný režim zpracování. Jo? Tak ještě někdo. Jenom rychlý dotaz, jak se tady řešil ten Hotjar, umí vůbec Hotjar fungovat bez cookie? To já vůbec netuším. Já si myslím, že když mu cookie nedám dneska, tak prostě tak se úplně vypne, jo. Já to spíš řeším principiálně teďka a principiálně, jestli s tím budou chtít borci něco dělat, tak buď to řeknou, hele, neumíme bez cookies, anebo prostě řeknou, OK, máme tady nějaký omezený prostě jako rozsah reportů, na který cookie nepotřebujeme. Což dneska není teda od žaru, dneska potřebuju cookies, jo. Ale principiálně prostě tam vidím režim, jako část funkčnosti od žaru, který by bez cookies fungoval. Jo. Tak jo, děkuju moc, mějte se.